Dobré jitro, vážení hosté. Vítám vás všechny tady u nás na náměstí T.J. Masaryka v Novém Bydžově. Od loňského roku má tu čest vyšnit se titulem. Přátelé, máte jedinečnou možnost prohlédnout si účastníky tohoto závodu. Tak je tady první tisková oprava, počítač nám špatně vyhodnotil. Takže a za několik málo okamžiků se vám opět od mikrofonu přihlásím. Motorku. Kde je Honzík s babičkou? Tamhle je babička. Tady. Ještě malou chvilku počkali, takže my samozřejmě počkáme. Hraje nám k tomu pěkná kapela, máme si co prohlížet, takže vážení přátelé, já vás ještě jednou vítám na jako klasický silniční okruh tady ulicemi našeho města. Pro znalce poměru, tam bývala kdysi stará radnice, tam byl u hasičů doleva. Do tohoto okruhu bohužel tyto skvostné automobily pustit nemůžeme, takže jsme se rozhodli pojmout tento závod v roce 9. údaje. Tak radši nikam nechodí. Jak mi zoufale scházíš, tak radši nikam nechodím. Si vyřídíme nejdříve malou technickou záležitost. První část toho videa
závodě je to milý, že se po 80 letech jejich počátečních úspěchů na ní nezapomíná a přiznává se, že v tom světovém motorismu měla svý místo. Vy taky se věnujete nějak motorismu, autákům nebo? Ne, já jsem byl jako spíš na atletiku, jo, a ona mě ani k tomu jako moc neměla, že jo, protože si byla vědomá, že teda to závodění jako přináší i svá rizika, že jo, prostě měla. To bylo v roce 1900 kolik ten Targa? 1928 se jí na Nürburgringu, že jo, zabil manžel a tím pádem jako nechala závodní činnosti. A na tom Targa Florio to bylo kdy? Tu Targa Florio absolvovala dvakrát. V roce 1927 ano. To byl její první pokus a to jí nedojelo. Ano. V roce 28 se tam vypravila znovu, že jo. To bylo po smrti manžela ještě před? To bylo ještě začeňka Junka, že jo. Oni se pro rok 28 dohodli na tom, že aby oba dva absolvovali jeden a tý závod, že je to přeci jenom příliš náročná příprava. Takže si dali rozhodnutí, že těch velkých závodů se v roce 28 vždycky bude zúčastňovat jenom jeden. No a Eliška si vymyslela ten reparát na té Tarze Florio. A Čeněk, že jo, se rozhodl pro tu velkou cenu Německa, kterou v roce 27 Eliška vyhrála ve své kategorii. Je vlastně Targa Florio, tam se možná blbě a neznalec. Targa Florio je kde? Targa Florio je závod na Sicílii, byl to v tu dobu nejtěžší okruh. Jedno kolo měřilo asi 100 kilometrů a jelo se to 5krát, takže si představte, že ty závodníci, včetně teda továrních jezdců, byli na trati přes 7 hodin. A vám si dovolím, pane Junku, předat pamětní skleněnou plaketu upomínku na dnešní slavný den. Děkujeme vám. Se na start dostaví start pro pana Faltise s číslem 2 a jeho Pragu Baby. S číslem 3 je na startu pan Lubomír Břečka s jeho Tatrou 57A limuzína z roku 1938. Těch 90 km hodině vstání právě teď na start. Start pro pana Honze Mašejdu. S číslem 10 nám na start přijíždí pan Miloš Náhůnek z Ostroměře se svou Pragou Píkou z roku 1940. Obsah motoru 12 kubíků mu dává výkon 30 koní. Je teď na start první etapy 11. ročníku Automoto Veterán Rally Novobyčovský čtverec memoriálu Elišky Junkové. S číslem 6. S číslem 1. Přátelé, sousedí, krajané, my vám ty medaile přivezeme. Mu dával výkon 62 HP a udělal jim až 140 km rychlost. Do roku 1976 byl tento vůz předváděcím vozidlem AZMP Mladá Boleslavá a její Praga Alfa z roku 1931. Píše se tady, že na trati paní Geislerová a její Praga Alfa. Z roku 1927. Opět motor v obsahu 2000 kubíků dává dostatečný výkon k tomu, aby tento vůz docílil 8. Jak se tenese nádherný, šarovaný aerodynamický tvar, řídí rychlostí 100 km po trati první etapy Novobyčovského čtverce. Věk se neuvádí, samozřejmě, pardon, je tady věk. Ano, to je Aerof. Tam mělo obsah motoru 998 kubíků, to by se
To tam nevidět. No, prdla, špička tam vidět není. Tak podle toho, kdo je vysoko, jak? kilometrů. A pane Kanásek, jedna je to všecko z roku 1963. Pan Roman Charvát k nám přijel z Hradce Králové s tímto nádherným strojem, 40 koní, obsah 1089 kubíků z veteránka klubu Jičín. Obsah motoru 615 kubíků, výkon 19 respektive 14 koní, maximální rychlost 95 km v hodině, 2 místa, nádherný kufr. 1000 obsah 30 koní, výkon, maximální rychlost 100 km v hodině, 50 km v hodině, dovedu si představit. Je, jak si všimnete, také vybaven přívěsným vozíkem pas a to zpívá Kratochvílová, že jo? Yamaha 250 Herdek, no, je to nádhera, je to krása. 248 obsah, je to Velorex 16 /350 z roku 1969. Přivezl nám ho pan Jan Hruška z Nového Byčova se spolujezdky i Pavlou Raudovou. Zkuste to někdy udělat s Velorexem tříkolkou, přátelé. Start a hodně jezdí kubíku, výkon 65 koní a řídí se až rychlostí 135 na start pro pana Kostrhuna a jeho rekord Olympia Coupe. Kontrola v Mlékosrbech.
Kontrola ve Smidarech. Ten byl ty 3 roky. No tak jdeme na to. Další šanci vyhrát báječnou dovolenou u moře s frekvencí. Království motocyklů. A na zahradě zemědělské stroje. Malý problém na cestě. No furt přes 50. Přes 50. A vám se to taky zdálo, že jste si mysleli, že jedete 50 a měli jsme tam... Suché, koulí se pneumatikou. No, to jednou jsem to skurvil. Nebojte, paní, to spadne všechno. Tak. Super. Co nejvíc skácet. A když se neskácí žádná, tak spadnu já, aby aspoň jedna byla. Tak a je to. No, je to jasný. Super. Mlynář a mlynářka.
Pojď sem, Jaro. Poslední kontrola v Nechanici. Cíl náměstí Nový Bydžov. Vrchol dnešního oficiálního programu, který nám odstartovala kapela BSH, kterou tady tímto vítám. BSH je zkrátka veselá skupina hudební, a přejdeme k vyhlášení nejúspěšnějších účastníků dnešního závodu. Jako první kategorie bude nejstarší účastník dnešního memoriálu. A nejstarším účastníkem, poprosím o fanfárku malinkou. A nejstarším účastníkem dnešního závodu je pan Jiří Bulíček. Pan Bulíček 78 let. Výborně, čerstvá informace. Pan Bulíček je oslovenec a právě dnes má narozeniny. Gratulujeme. Účastník a nejmladší. Jak to je přesně s těmi 3,5? Kolik dětí přesně? 7. Pěkné. A cenu útěchy získává pan Zdeněk Davokoupil. Na třetím místě se umístil s celkovým počtem 204 bodů pan Petr Boženilek. Teherák z roku 1949. Druhé místo obsadil se startovním číslem 37 pan Radek Kraus. Radek Kraus rovněž na jadě 250, rozměru ročník 1947. A na prvním místě poprosím o fanfáru. Se startovním číslem 41 pan Jaroslav
216 bodů se startovním číslem 2 umístil pan Ivan Faltis. 1935. Druhé místo s celkovým počtem 226 bodů získává startovní číslo 32 pan František Pavelka. Pan Pavelka jel s automobilem Aero 30 z roku 1934. Aero, výborně! No a na prvním místě s celkovým počtem 229 bodů poprosím o fanfáru. Startovní číslo 11, pan Rudolf Dašek. Pan Dašek s farmou RMD Bus z roku 1947. Získává s celkovým počtem 205 bodů Šárka Dražková. Šárka Dražková je s automobilem Aero 30 z roku 1938. Ročník automobil, které se nedostalo ocenění